Čus, to je Šurika a dneska tady bude další videjko z Robloxu s Maky. Čusík. A dneska si lidi zahráme hru, která se jmenuje Fashion Show. A je to v podstatě něco jako Fashion Famous. Vlastně úplně jedno a to samý. Až na to, že já koukám, že nemůžu vypnout hudbu, to je fakt úžasný. Takže tam asi nebudete mít žádnou hudbu, pokud to bude copyrightovaný, to je jedno. Nicméně můžete se všimnout, že to je teda jako v novém kabátku. Vypadá to fakt jako zajímavě. A máme teďko téma, že old school. No to, old school. Jako nevím, v čem mám být teda old school, teda ale ok, asi spíš nějaký jako starý věci na sebe, nebo jak to mám brát? No, asi jo. Takže jo, koukneme na to. Nicméně, já si asi nejspíš na začátek teda rovnou vezmu, samozřejmě, jako vždycky, mé oblíbené tělo. Nevím, prostě já jsem do toho takhle nějakej, tak jako, jak to říct, no furt prostě chci dělat vždycky jak do holky, no. To je jedno. A nevím, ty holky se asi dělají líp, bych řekla. Já si taky myslím, no. Prostě to tak přijde, no. Takže lidi, pokud byste chtěli další pokračování z Fashion Show, tak určitě hoďte like, jo. A když tady bude prostě klasicky nějakých těch 800 likeů, by to bylo parádní a mohli bychom mít nějaký pokračování, protože zase, jak tak můžu říct, že je tady daleko víc věcí a víc variant, než máte ve Fashion Famous, což je paráda prostě. Fashion Famous už je takový ohranej strašně. No, spíš tady je úplně něco jiného. A tak jako prostě tam už to známe, protože tam furt neustále se otáčejí jedny a ty samé věci do kolečka, no, což je takový otravný, no. A nevadí. OK, já teda bych se přiznal, tak vůbec nevím, co si mám vzít na sebe. Vůbec. No tady vůbec nic není, jako co by bylo nějaký old school. Možná. Já jsem našla. Jo. Jo. Můžeš mi říct, proč mám na sobě taky to modrý? Ty máš taky na sobě to modrý ještě? Ne, teďka ne. A jak to, že teď ne? Nevím, teďka asi, že jsem si vzala jakoby celý komplet, nevím. What the fuck? To je fakt divný, ty krása, že teďko já to taky mám, já to mám na sobě takhle, no. No počkej, tak já se jdu kouknout na nějaký kalhoty. Myslím si, že možná to bylo kvůli tomu, že ty jsi předtím kalhoty neměla, viď? Já jsem měla sukni. No. No, my jsme teďko s Makinou hráli právě jednu hru a tam se nám stalo to, že Makina měla právě taky na sobě to modrý. Jo, a je to vidět, že teď jsem si vzal něco jiného a už to nemám. Takže je to v pohodě. Dobrý, tak jo. O, tak tohle se mi líbí. O, je tohle to teda moc ne, co mám na sobě. Mě jo. A teda, jestli mě zajímá, jestli tady jsou boty nebo něco takového. Hele, nenašel jsem zatím. Ale očividně tady i VIP zóna. Jo, jo, je. O, dobré, takhle to nechám. Je tady no, můžu se pak když tak na to někdy kouknout. Co? Mám pejska. Ježiši. Jak vlasy tady taky jsou. Ne, beru si korgio. Je jich tady docela jako málo těch vlasů. Ježišma, co je tohleto? Ježišmarja, to je účes. To je fakt divný tohleto na jednu stranu, teda bych se přiznal. Mně se to líbí, to co mám já. Jo, ještě mám 80 sekund, takže pohoda. Počkej, když old school, tak by to chtěl něco taky, nějaký starý vlasy. No, jasný. Tyjo, i když možná asi nechám tohleto. Tady prošacuju i klučičí. Jo. Klučičí tady, no jasný. I když teda bych si přiznal, ty barvy teda jsou taky nic tak moc. Tohle beru. Černá, oranžová barva, ty krása, tady ale máte dole teda peky. Jsem bosa. Jo? Mm. Tady dole, jak potom máte ty peky, tak to stojí všechno 149 robuxů, což je docela takový otravný. No spíš, to je hodně. No. Ještě. Ale jdu ještě hledat ty boty. Já si musím asi joinout do grupy. Dobrý, takže nechám si tohle. Co tak dál si můžu teda dát na sebe? Jo, tady mám partikly nějaký, jasně. Co ještě tady dál, nějaký tyhle ty věcičky, to tady fakt jako hodně, mi to ani jako podle mě nestíhám vůbec jako nějak projít. Jo, já už to prošla. Jo, hele to dítě tady. To je nice. Ach jo. Dokud si nějaký zbraně, ty kráso, hej, jako je to fakt hustý. Houby, ty si to tady můžeš i předělávat, jestli chceš být dospělým teenagerem nebo dítětem. Jakože budeš malá třeba? Jo. Tak fakt? Jsi jo. Tak to je zajímavý. Tak já jsem teda teen. Ještě nějaký ještě úsměv. Lidi, nějaký úsměv. Nevím, jak jej třeba to. No to je fakt divný tohle to zrovna. No nevadí, už jsem to nestihnul. Bohužel. Sice to teda není old school, ale jako bohužel nic jiného mě nenapadlo. Jo, tohle je velmi zajímavé. To je takový ten základ, co tady je. To je takový ten nejlepší old school.
Jo. Akad, já bohužel jsem dal jednu hvězdičku, tak nevadí. Já taky. OK. Co to máš za ksik? To jsem to já, To máš no. botoxovou držku. No, a mám sorry, tam jenom packu. Tři ti dávám. Ty seš zmetek. Jenom tři. Jinak lidi, už jsme si říkali, že nebudeme si s makinou furt neustále dávat teda těch pět. Jo, aby se neřeklo. Toto jako je zajímavý, je to hezký. Ale to se mi dá, a to líbí, dávám tři. Ale není to žádný old school, tak jsem dal a právě taky tři. A ty braille by šly. Já jsem dal tři, no. Makina, co to je? Old school. Co to je? Kámo, ty nekoukáš na starý filmy? Sorry, mně připadá, že jsi jak taková ta panička jenom. Ty nekoukáš vůbec na starý filmy, vždy tohle to nosili. Nevím, nevím, vždyť nosili takovýhle plavky. Nejvíc si mi připomínala, toto tam... Lidi, asi mu musím ukázat nějaký starý film. Asi jo, ale já, co jsem si tak nejvíc vzpomněl na to, tak jsem si vzpomněl na žratý ze závazky. No, vždyť to je taky starý. No to je takový, no, tam dva. Vždyť to je starší než ty. Jo, já vím, ale prostě je to divný. Ne, je to divný. OK, kdo vyhrál? Jsem si, že Makina, no jasně. Já jsem na třetím místě, tak aspoň něco. Sorry, představ si, když jak se to jmenuje, doprčit ten film. Nevím. No, to já si taky teďka nespomenu. Nevadí. A je tam Travolta. Ne, Travolta. Jo, Travolta. Ne, baby, kurva, no nevím. Včera jsem poslouchala ty písničky z toho, nevím. To je jedno, když tak mi to pak řekneš. Nicméně, my se počkáme. Jak tak koukám, že taky můžete tady vidět, jako, že kdo vyhrál naposled, což je celkem zajímavý. Takhle tady máš jako i, vidíš to tady Maky? Aha, jo, koukám. Hustý. A jak tady je nějaký samozřejmě shop, kde si můžete kupovat nějaký další věci. Run si můžeš dokonce koupit, by mě celkem zajímalo. Za 29 Robuxů si můžeš koupit, že můžeš běhat. To není zase tak jako drahý. A je potom nějaký plus 3 další jako věci, to je za 149. No, ale se tím kupovat nebudem, protože přece jenom nevíme, jestli to vůbec budeme hrát jako dál, takže uvidíme, jaká bude reakce od vás lidi, jo, jestli se vám to bude dostatečně líbit. Nemá to. Takže jaký je téma? Klasy. Takže klasické nějaký jako nějaký klasický oblečení. OK. No. Takže samozřejmě na začátek postava, prostě, počkej, vlastně nějak změnil zase tady. Unicorn, dáme si unicorn. Kde si mám dát postavu? Nevím. Počkej, ale fakt vlastně fakt změnil tady úplně totálně. Ne, vypadá to furt stejně. Jo, tady to je, já jsem byl na druhé straně, totiž víš proto. Jo, takže tady to, díky. A jdem se kouknout teda na nějaký oblečky, jinak nevím proč tady předtím poprvé, když jsme to hráli, tak všichni si dávali ty paví oka. Nevím no, asi proč. Se jim to líbilo. Mě to přijde totálně divný. Je, tady mají zelený krtečkovský kalhotky. To si dáš? Ne. Škoda. Ale bylo to, ježíš, tady jsou něco se slonem, pak to vypadá dost divně. Fakt divně. Přemýšlím, tohle to ne, to si nedám. Ta sukně je fakt divná. Co tahle ta? Ta víš, sukně je fakt to se, to se k tomu se hodí. Dobrý, tak já mám sukni na sebe. Jo. A jako takový obleček, no, červený. Ježišmarja, to vážně by si nosil normálně? A to je takový, jakože to jsou takový šaty, prostě jak na ples. Chceš tohle toto černo to na ples? Jo, mi se líbí. Tohle by si vzal na ples? Jo, jako kdyby byl holka, tak jo. Dobře, já se nebudu vyjadřovat. A proč jako co si myslíš, jakože jak to vypadá? Nebudu ti to říkat. Zkazila bych ti tvoji představu. Ale prdlajs. Ne. O, ty zajímavé. Ježišmá, kdyby to nebylo takhle přehazovačka, tak proč ne, jo? Přehazovačka je divná. Tak, o. To jsou hezký vlásky, to se vezmu. Dost mě štve teda jako ty barvy, jakože jsou za 149, takže já si koupím asi jeden ten pack. Za 149. Aha. Mě to nevadí. Prostě takhle rovnou do toho investovat. Okej, okay. A tam jsou fakt hezký barvy, teda ti řeknu. No, to věřím. Jsou velmi zajímavé, mně se teda asi nejvíc k tomuhle to líbí asi tohleto. Klasik. To růžový, to taky divný, asi dám tohleto. Jo, to se mi líbí. OK, koukneme teda na nějaký další ještě detaily, protože teď už mám teda docela dost času na to, abych si to tady teda prošel. Už to stíháš, jo? Jo, protože předtím jsem nestíhal vůbec. Tady mi trošku nesedějí brýle. Jo. Mhm.
přemýšlím si nějakou tu kabelku, nebo něco takového. Ještě dokonce i foťák si můžeš dát na jo, sebe. Jo, taky jsem koukala. Nějaký úsměv? Nějaký obličejček lepší? Ten by byl možná dobrý pro tebe. Nechci mít ten, co to tady jako je, originál. Ten je fakt divnej. Co ale si dám? To by se ti mělo líbit. Nebudu si dávat teda ten botox, jo, neboj. Dobře. Díky bohu. Velká škoda. Díky bohu. Jak díky bohu? To vypadalo fakt hrozně. Jakože fakt hrozně. Ne, ne. Byl klasická makanda úsměv. Já jsem malá. Jsi malá? Jo, ne, už jsem zase dospěla. Sakra. Jenom jsem to chtěla zkusit a vypadalo to dobře. A kde to prosím tě můžeš udělat? Neřeknu ti to. Maky. Vepředu. Tak vidíš, že to jde. Asi nic jiného mi nezbývalo. Taky to, musíte pohrozit. Maky. Okay. Ježišmá, teda musím říct, že ty úsměvy jsou tady tak fakt hrozný. Ty se mi tady taky nelíbí, no. Ty jsou teda fakt hrozný, takže já jsem si teďko dal prostě klasický nějaký jako rozesmátej úsměv, nic víc. O ježiš, já jsem černá. Jo, no, teďka jsem taková hezká, snědá. Protože takže na začátku, jo. A kde to máš na začátku? Jo, body scale, tady. A jo? Název jak hovado. A ty to nevidíš? Adult, jsem strašně vysoký. Teen a pak baby. Ježiš, má to baby, jaký mrňous. To je rozstavený, že jo? Počkej, já si dám fotku. A bože můj. Dobře, já budu teen. Budu teenka. Teenka? No. Takže se jmenuješ teenka? Ano, nejvíc. Jo? Počkej, ještě nějakou tu, rychle nějakou tu kabelku. Rychle, když jdu teda nějakou tu show. Nebo ples. No jenže jakou. Třeba tuhle. Jo, to by šlo možná. Dobrý. A jinak mě se hrozně líbí, že tady máte právě tyhle ty místa, kde jako chodíte jako se ukazovat. Takže vypadají úplně totálně jinak, než zase v tom Fashion Famous. Takže tady máte prostě školu, jo, že se ukazujete ve škole, což mi přijde taky vtipný. Oh, jenom je jako druhej. Nice. Tři. Nazdár, jakže... Mně tohle prostě nepřijde jako klasický, abych si tohle v životě na sebe neoblíkla. Ale prdlajs. No neoblíkla. Maky, no. A tohle to jo? Krom tý zmrzliny, tak jo. To bylo, že bys si vzala na ples, jo? No proč na ples? No protože to je klasy, jako prostě jako na ples. Ale... Téma. Ty máš, že taky nemáš věc na ples. Protože bych šla na ples v tomhle. Divný, takže dva. Sorry, to ne. Rozifile, okej. Okay. No, sorry, to taky vlastně, to jsou jako normální oblečení, já nevím. Dva ale hezky ti to tancovala. Dobře. To musíš ocenit. No tak tohle to už vůbec, takže jedna, promiň. Tohle je fakt divný, Paťo. Tohle je fakt divný. Omlouvám se. No. Jakože tematicky s rouškou, no. Byť. Musíš se nechat, že je dobrý, že když něco už odvotuješ, tak už to nemůžeš změnit. No. Protože to vždycky, že ho musíš potvrdit, což se mi líbí. Tohle to je jak kdyby to byl sekuriťák na té akci. VIP. No, VIP týpek. Takže když je VIP, tak může mít cokoliv na sobě. Vidíš? Někdo, kdo má šatičky, konečně. I když je to teda hrozný, pardon. No, oproti tvýmu. Ne. To je dost podobný. Ne. Já to měl hezký. Ne. Tak schválně. Tada! Vidíš? Vidíš? Prostě mám to nejlepší. Ne, Vendo, kdyby jsi tohleto oblíknul, tak by na tebe všichni koukali. Sakra, co seš to za člověka, že jdeš na něco a vypadáš jak štěkna. Dík, nevypadám jak štěkna. Viděl jsi ty svý silonky nebo má, boty? Tak já nemůžu za to, že ty silonky nejdou odebrat. A ty, jsou a ty, boty. A ty, no právě, to jsou boty, no. To je hrozný. To jsou jak kozačky, ježišmarja. Ne, to nejsou kozačky. Každý má rád jiný styl, no prostě, to je jedno. Nicméně lidi, dneska tady to asi ukončíme. Doufám, že se vám videjko líbilo. Pokud chcete další pokračování z této nový minihry, tak už hoďte like. A jo, uvidíme se někdy příště. Tak zatím čus. Čus.